Abych se vám představil, jsem Pavel Nitra. Jsem nevědomý homosexuál a nikdy jsem nepoznal svoji maminku. A protože mám rád pošťáka Ondru a Esterku, bohužel mají prázdniny, tak chtěl bych využít síly internetu a chtěl bych najít svoji maminku. Svoji maminku jsem nikdy nepoznal, vyrůstal jsem v dětském domově. Proto bych chtěl využít síly internetu a doufám, že moje maminka je naživu a poslouchá, učí se z internetu a využívá síly internetu. Maminko, já bych ti chtěl jenom říct, že já ti všechno odpouštím a tu mateřskou lásku, kterou jsi pro mě schovávala, tu mi můžeš dát teď. Prosím, proto sdílejte a maminko, ozvi se mi na můj e-mail malý_teplý_pája@seznam.cz. Odpouštím.